15 minut, tak si myslím, že je opravdu čas začít tohleto vinobrání, které opět po roce jsme pro vás připravili. Připravili jsme jako místní organizace KDU-ČSL ve spolupráci samozřejmě s částí, která patří pod Chotěbus, takže já doufám, že se budete dobře bavit, protože vidím, že vás přišlo hodně, takže je to fajn. Já tady mám i to štěstí, že máme mezi sebou i zástupce Třince, takže i naše vinobrání dostalo takové renomé, že už jezdí návštěvy z Třince, takže v těch dalších letech možná budeme kolabovat na nedostatku místa, protože tento chotěbuský sál je sice největší široko daleko, ale i tak už nezvládáme. Takže já vítám mezi námi Michala Trojku, ale než mu předám hlas, tak vám řeknu několik organizačních samozřejmě záležitostí a to jedna je omezený počet jídel, protože v loňském roce jste toho moc nesmědli, takže v letošním roce, kdo dřív přijde, ten jí, kdo přijde pozdě, má smůlu, musí o to víc pít. To je jedna věc. Druhá věc, pro kuřáky. Kuřáci, prosím vás, kouřit, běžte, cigarety, doutníky, fajfky a podobné věci ven. Tady se nekouří, takže já vám moc děkuji. Děkuji také všem, kteří vrátili skleničky a doufám, že ti, kteří ještě mají na stole, je taky vrátí, takže to je další poděkování. A teď už vám přeji dobrou zábavu, ale k tomu ještě předávám mikrofon Michalu Trojkovi. Takže dobrý večer, taky pomocí mé osoby. Já chci poděkovat Vítkovi za pozvání na toto vinobrání. Myslím si, že to, co řekl, v podstatě je pravdou, ale první, kdo tady začal chodit, je celá ta skupina kolem Petra Vondráčka, kteří vždy sedí ve stejném místě a myslím, že Třinec vždycky podpořil toto vinobrání. Chci vás pozdravit samozřejmě svým jménem, protože samozřejmě také kandiduji do Senátu. Já vím, že toho máte už plné zuby, ale zase buďte ke mně takový schovývavý. Je to jedna z mála akcí, kde mě pustili ke slovu, protože vždycky mě přetlačí takový ten pán, který je trošku do oranžová a nikdo mě jinde nepustí. Takže já děkuji, že aspoň vás mohu pozdravit, ale když jsem přijal tu kandidaturu, tak jsem řekl, vážení, alespoň bude sranda, pojďme do toho, takže i dneska bavte se velmi dobře a určitě i v tomhle skvělém sále, který patřil kdysi střední škole zemědělské, které jsem já zaměstnancem dodnes a myslím si, že to, co tady dneska budete vyvádět, to je vždy úžasné a já vždycky rád sem přijdu a rád se sem vracím. A samozřejmě jsem přijdu taky někdy 6.2. jsem se koukal, už tady máme školní ples a tradice je tady vždycky zachována. Takže děkuji za pozvání a bavte se určitě velmi dobře. A já ještě jednu organizační záležitost. Určitě u vstupu jste si všimli bohaté tomboly, takže kdo má zájem něco získat, musí si koupit los a to buď osobně u tomboly, anebo u těch, kteří se vám snaží roznášet víno, které si kupujete, takže to je tombola. A v 9 hodin máme kulturní program a tím bude módní přehlídka, kde jednou z cen v tombole jsou také poukázky na ušití oděvu salonu, který bude předvádět své modely a kreace. Takže do 9. hodiny pijte, jeste, veselte se, v 9 hodin rozsvěcujeme, nastupuje módní přehlídka a potom klasická zábava do ranních hodin. Bavte se dobře.